Ahoj, dneska se opět podíváme na večer IBTF, ale tentokrát na neděli. Ráno je klasicky takový, jak už ho všichni ode mě znáte, takže nejdříve česání. A o tohle jsem vás nemohla připravit, prostě pokud chcete pootevřít okno, tak ho takhle pootevřete, strčíte tam kousek hokejky a můžete větrat. Pak jsem se teda přesunula na líčení a zvolila červený barvy, protože mám červený šaty. Tady si to kráčím s holejma nohama ráno, když mrzlo, protože jsem si zapomněla tepláky. Ty jsem si teda u auta oblíkla a před 9 jsme dorazili k hale. Měla jsem to teda tak na prostorovky, ale nakonec jsem je v pohodě stihla. Ty prostorovky jsou fakt super, protože si můžete sestavu vyzkoušet a rozhodnout přímo na té ploše, kde budete soutěžit. Naše milostné okénko s markétkou samozřejmě nesmí chybět. Tady si dávám třpytky a tímto moc děkuju Zuzance za lepidlo na řasy, protože to je něco, co vodní každou soutěž Somru. Tady si ještě zkouším nějaký tričky, asi půl hoďky před startem a říkala jsem si, že nemůžu nic kazit, protože to prostě umím a mám natrénovaný, takže no stres. Tohle je moje klasické chození ze strany na stranu. Já třeba vůbec nedokážu před startem stát na místě. Fakt by mě zajímalo, jak to máte třeba vy, jestli to máte podobně nebo jste úplně v pohodě. Objímačka a poslední kukendo na Vojtíška a šlo se na věc. Startovní číslo 161 má Klára Kosová. Při tomhle příchodu jsem byla úplně v pohodě a cítila jsem se sebevědomě, ale tady se ve mně něco zlomilo a já začala mít strach z toho, jak to celý dopadne a začaly se dít tyhle věci. Ta sestava měla hodně hezkých momentů a momentů, který se fakt podařily, ale měla bohužel dost těhle. Strašně mě to mrzí, protože rytmika je pro mě opravdu srdcová disciplína, hlavně proto, že si člověk vybírá písničku a může šířit nějakou message. Já jsem poslední měsíc trénovala opravdu hodně, protože jsem si přála být zlatá, dala jsem do toho, co jsem mohla a pak se dělo tohle. Jak jsem říkala, ta sestava měla i mnoho světlých momentů a velkou radost mi udělalo to, že jsem překonala svůj strach ze 3 otoček na soutěži, protože jsem je dělala jenom jednou a to bylo na mistrovství Evropy a ačkoliv se mi tam chytla, tak i tak jsem se bála. Ale tohle, můj milý sledující, to mám pocit, že jsem se vydala někam do lesa na houby, protože jsem šla úplně dopryč a prostě celý to bylo špatně. Já vůbec nechápu, co se tam stalo. Rollsy až na malinký break tady u rybičky byly super a dostáváme se ke konci sestavy, kde můžete vidět, že jsem z toho výkonu opravdu nadšená nebyla. Byla jsem smutná, zklamaná, nemohla jsem uvěřit tomu, co se stalo a totálně mě to zlomilo. Tenhle záběr musím říct, že je pro mě ohromný výstup z komfortní zóny. Ale chci vám ukázat, že stejně tak, jak je člověk nahoře, tak může být i dole a můžu vám říct, že v ten moment jsem byla až u zemského jádra a byla jsem fakt naštvaná. A tak nebyl lepší nápad, jak zahnat smutek, než jít na polívku a rovnou na 2. Nakonec přišlo na řadu vyhlášení a já se umístila na 3. místě. Jako řeknu vám to takhle, já jsem si bronz vždycky přála, protože podle mě je to nejhezčí medaile, ale představovala jsem si ji v trochu jiný disciplíně. Po vyhlášení jsme se společně loučili a fotili a v 4:30 jsme odcházeli z haly domů. Kdybych měla jako celek zhodnotit tohle mistrovství České republiky, tak beru za úspěch už jen to, že tu můžu startovat a mít kolem sebe skvělí lidi. Za největší úspěch ale považuji postup na mistrovství Evropy ve 2 hůlkách, což byl náš cíl a ten byl splněn. Chtěli byste vlogísky z Evropy a co byste tam třeba chtěli natočit? Určitě mi dejte vědět do komentářů a tohle už je pro dnešek všechno a třeba se uvidíme u videjka z Liberce. Mějte se hezky. Pa pa. Ahoj, dneska se opět podíváme na večer IBTF, ale tentokrát na neděli. Ráno je klasicky takový